Tohle auto táta zachránil ze skládky. Když mu bylo pouhých 15 let, tak to získal výměnou za metr piv. Ale samozřejmě si to musel dát dohromady, protože to bylo rozebraný a motor dostal v tašce. Kdo mě sleduje, tak tenhle příběh z nás předešlého videa a protože to má ještě pokračování, tak jsem se rozhodl udělat druhou část, kde se dozvíte, jak získal ještě jednu Airovku. Prostě skoro identický auto. Tatík má dvojče, se kterým byly jedna ruka a všechno v mládí dělali spolu. Byli stejní nadšenci do motorů, motorek, motokár a když tuhle krasavicí brouzdali po jeho českých silničkách, tak zjistili, že jim jedno auto prostě nestačí. Když se tatík procházel v okolí bydliště, tak si všiml, že v sousedství má někdo odstavený auto, který je neskutečně podobný Airovce. Nedalo mu to a tak na barák zazvonil a hned se zjistilo, že se jedná opravdu o Airovku. Stála tam chuděra pod plachtou, ale bohužel nebyla k mání, protože jí majitel chtěl nechat dětem. Táta se ale nevzdával a občas se tam došel zeptat, zda se situace nezměnila. Po dlouhém snažení se tatíkovi konečně poštěstilo, protože se chlapík rozhodl, že se toho chce zbavit. Bohužel na to ale už měl kupce, který nabídl dost peněz. Měl si proto zhruba za měsíc přijet, ale naštěstí to s kupcem nebylo tak jednoduchý. A majitele vozu už to prostě přestalo bavit a tak zavolal tátovi, že jestli to chce, tak ať si proto přijede a to hned. Tatík neváhal a i když se mu to zrovna moc nehodilo, tak vyrazil na místo, kde se následně domluvili, že mu ji nechá za 5000. Což mi přijde absolutně neskutečný a radši to ani nebudu porovnávat s dnešní dobou. Airovka byla taky červená, takže nastala situace, kdy dvojčata mají úplně stejný Airovky. Což je parádní, táta si nechal tu první, která sice byla v horším stavu a bráchovi přenechal tu druhou. Je úžasný, že jsou do dnešního dne pořád obě auta v rodině a jsou stále pojízdný. Doufám, že se tyhle Airovky budou v rodině předávat z generace na generaci a nepřijde nějaký mamlás, který to prodá jenom s vidinou peněz. To by byla přece neskutečná škoda, protože tyhle věci pro mě mají takovou osobní hodnotu, že i když bych neměl co do huby, tak to prostě neprodám. Nejen tyhle věci dokážou vyprávět neuvěřitelné příběhy a já bych byl rád, kdyby tenhle příběh pokračoval. Jsem rád, že jste video dokoukali až sem. Doufám, že se vám příběh líbil a pokud mě chcete podpořit, tak mi nezapomeňte dát odběr, like a nebo zanechte nějaký komentář. No a my se uvidíme u dalšího videa.